Monika Divlíková, kvalifikace na Fit Monster kategorii Open. Bedna. 50. 50 čísel. Časomíra. Osa 20. Osa 20. A toto už 5. 5. A 5. Drž ruku. OK. Na bednu. Super. Dobrý, Hani, můžeš pustit časomíru, až Monča bude nachystaná. Dobrý, odstartuj to a můžeme jít na to. Ne, neměla bys, no. Pojďme. 3, 2, 1, teď. A jeď ho. Dvacet. 30. 40, 39, 40. Pade. Jedna. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14 a 15. 5 klínů. Jedna. 2. 3. 4. 5. Super. A pojď 15 body jumpu. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11, 12, 13, 14 a 15. 5 klínů, super. Posuň si tu čímu trochu dopředu, jo? A můžeš. 1. Propni lokty pěkně. 2. To je ono. 3. Pojď, Moniku. 4. Super. Já už můžu mluvit. 5. Skvělý. Druhý kolo. Skvělý čas. Pojď. Propni a jedem. 1. 2. 3. Pěkně. 4. Super. 5. 6. 8 a 7 nebo unbroken. 7. 8. 9. 10. 11, 12, 13, 14, 15, skvělý. A pojď, teď si odpočneš. Ani ne. 1, 2, 3, 4, super, propínej, to je ono. 5, skvělý. Pozor na to zrcadlo můj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, furt drž tempo. 10, to je ono. 11, 12, 13, 14, 15, skvělý, 5 klínů a půjdeš do třetího kola.
1, 2, 3, 4, 5, skvělý. A naposledy, Moni, pojď, poslední kolo, už se není na co šetřit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, proklepni a pojď to dodělat. Pojď. 9, 10, 11, 12, 13, 14, poslední, 15, skvělý. A pojď, jdeme do cíle. 1, máš 5 minut za sebou. 2, 3, vydrž. 4, 5, skvělý. A pojď, box jumpy, pojď, 5:20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, ještě 2, 14, 15, 6 minut, pojď to tam naházet. Jeden za druhým. 1. Čau. 2. 3. 4. Super. 5, 6, 8. Nezdá se.